Po původním termínu koncem července, kdy měli poprvé vyjednat ledovou plochu, si vyznavači ledních sportů mohou nechat jen zdát. Ve strojovně zimního stadionu totiž nahlas zatíkala skrytá časovaná bomba, kvůli které se začne bruslit nejspíš až na konci první srpnové dekády. Aktuální stav je taký, že revizák nám dal jasné stanovisko, že nepovolí provoz zimného štadionu, čo sa týka zaledovania plochy, pretože nádoba, ktorá je tam z roku 1974 a ďalšie prvky spojovacie, ktoré idú vlastne do tej plochy, sú v takom stave, že korózia už znížila vlastne tú hrúbku materiálu natoľko, že hrozí to, že by v priebehu sezóny mohlo dojsť k úniku čpavku. Zimní stadion leží v hustě zabydlené části města a jakýkoliv únik štiplavého plynu sloužícího jako hlavní chladivo může vážně ohrozit zdraví obyvatel. Zkrátka roky sa šetrilo, napríklad keď sa pred 10 rokmi robila rekonštrukcia, tak sa tiež šetrilo, nehalo sa to tam všetko staré, no a tak toto dopadlo. Takže teraz budem musieť investovať 1 900 000 na to, aby sme zkrátka stihli ešte sezónu včas. Vedení hodonínské Tezy proto okamžitě hodlá vypsat výběrové řízení na firmu, která zajistí opravu tak, aby stadion byl znovu maximálně zabezpečený a aby hokejisté i krasobruslaři nestratili důležité tréninky v úvodu sezony. Zub času ale nahlodal i další populární sportoviště, kterým je bike park naproti lázeňského areálu. Řada instalovaných překážek je totiž nevyhovujícím stavu a bude potřebovat opravu. V souvislosti s tím se již po městě rozšířila fáma, že místo vyhledávané odvážnými rajdery se změní v parkovací plochu. V žádném případě, právě naopak, dneska jsme mali na radnici jednání s pánem městostarostou Sedlačíkem, kde bylo zaujaté jednoznačné stanovisko, že žádné parkoviště se tam budovat nebude. Bude to sloužit stále pro ty dětská. V místě současného bike parku by se ale již nemělo investovat do podloží, neboť se uvažuje o přesunu areálu a vybudování moderního a bezpečného stánku. Zainvestujeme do jednotlivých překážek, které ani jedna z těch překážek zase nevyhovely norme, takže revizák mi to určitě zavral. A jednoducho nakupíme, respektive opravíme prekážky tak, aby ty prekážky se daly potom použít. Pokud by opravdu dostal zelenou zcela nový bikepark v sousedství sběrného dvora, tak by na místě toho starého mělo vyrůst více účelové sportovní hřiště.